předepsaných v písmech. Dějiny nabízejí mnoho příkladů, jak bylo dosaženo duchovní dokonalosti, ať už to byly Sanákády Rishiové či 9 oslavovaných jogendrů, kteří dosáhli dokonalosti teprve poté, kdy začali oddaně sloužit Pánu. Žádný oddaný Pána nikdy nevymění cestu oddané služby za metodu, jakou přijímají gyáni nebo jogíni. Každý se úzkostlivě snaží dosáhnout na svém poli nejvyšší dokonalosti a zde je uvedeno, že touto dokonalostí je narájána smriti. Je to cíl, jemuž každý musí obětovat to nejlepší, čeho je schopen. Jinými slovy, člověk má mít život uspořádaný tak, aby na každém svém kroku mohl čím dál víc vzpomínat na osobnost božství. Šloka 7. Prájena munajo rážan, nivrita vidhi sedhatach, nairgunyastha ramante sma, guna nukathane harehe. O králi Paríkšite, hlavně nejvyšší transcendentalisté, na které se již nevztahuje dodržování usměrňujících zásad a omezení, nalézají potěšení v popisování slávy Pána. Význam. Nejvyšší z transcendentalistů je osvobozená duše, na kterou se nevztahují usměrňující zásady. Nováček, který má být povýšen na duchovní úroveň, dodržuje usměrňující zásady pod vedením duchovního mistra. Můžeme ho přirovnat k pacientovi, který má pod lékařským dohledem předepsaná různá omezení. Osvobozené duše všeobecně nalézají potěšení v popisech transcendentálních činností. Jak jsme se již zmínili, Nárajan neboli Hari, osobnost božství, je nad hmotným stvořením a proto jeho podoba a vlastnosti nejsou hmotné. Vrcholní transcendentalisté neboli osvobozené duše ho realizovali svou pokročilostí v transcendentálním poznání a nalézají proto potěšení v rozmluvách o transcendentální povaze pánových zábav. Krishna v Bhagavad Gítě 4.9 prohlašuje, že jeho příchod a všechny jeho skutky jsou divyam neboli transcendentální. Běžný člověk oklamaný hmotnou energií je pevně přesvědčen, že Pán je stejný jako my a proto odmítá uznat, že povaha jména, podoby a tak dále Pána je transcendentální. Ale nejvyšší transcendentalista se o nic hmotného nezajímá a tak jeho zájem o činy Pána je jasný důkaz toho, že Pán není bytostí tohoto hmotného světa. Védská literatura potvrzuje, že nejvyšší Pán je jeden, ale věnuje se svým transcendentálním zábavám ve společnosti svých čistých oddaných a zároveň je přítomný v srdcích všech živých bytostí, jako na duše expanze Baladeva. Nalézat potěšení v naslouchání a vyprávění o transcendentálních vlastnostech Pána je tedy nejvyšší dokonalostí transcendentální realizace a nikoli vzplynout s neosobní existencí Pána, jak usilují neosobní monisté. Skutečné transcendentální potěšení může živá bytost poznat při oslavování transcendentálního Pána a nikoli v pocitu sounáležitosti s jeho neosobním rysem. Existují ovšem také transcendentalisté na nižších úrovních, kteří namísto toho, aby nalézali potěšení v líčení transcendentálních činností Pána, hovoří o těchto pánových činnostech pouze formálně a jen proto, aby docílili splynutí s jeho existencí. Šloka 8. Idam bhagavatam náma puránam brahma samitam adhítáván váparádau pitur dvajpájarát aham. Na konci Dvápara Yugy jsem studoval tento velký dodatek védské literatury jménem Šrímad Bhagavatam, který se vyrovná všem védám u svého otce Šrily Dvajpájany Vyasadeva. Význam slova Šrily Šukadeva Gosvámího, že vrcholný transcendentalista, který nespadá pod žádná usmírnění a omezení, že se hlavně zabývá nasloucháním o božské osobnosti a oslavováním Boha, potvrzuje jeho osobní příklad. Šukadeva Gosvámího, který byl uznávanou osvobozenou duší a vrcholným transcendentalistou, přijímali všichni přední mudrci, kteří se sešli během 7 posledních dnů života Maharáže Paríkšita Šukadeva. Přijímali všichni přední mudrci, kteří se sešli během 7 posledních dnů života Maharáže Paríkšita. Šukadev uvádí příklad z vlastního života
kdy ho přitahovaly transcendentální skutky pána, a tak u svého velikého otce Šrí Dvajpájany Vyasadeva studoval Šrímad Bhagavatam. Šrímad Bhagavatam, či když na to přijde jakoukoliv vědeckou literaturu, člověk nebo nemůže studovat doma sám, spoléhaje se jen na své intelektuální schopnosti. Lékařské knihy o anatomii nebo fyziologii si můžete koupit v obchodě, ale nikdo se nestane kvalifikovaným lékařem jen tím, že si tyto knihy doma přečte. Musí být přijat na lékařskou fakultu a tam musí tyto knihy studovat pod vedením vzdělaných profesorů. Podobně Šrímad Bhagavatam je postgraduální studium vědy o Bohu a naučit se ho je možné jedině u nohou realizované duše, jako byl Šríla Vyasadeva. Šukadev Gosvámí byl sice osvobozená duše od samotného narození, ale i tak se musel učit Šrímad Bhagavatamu od svého velikého otce Vyasadeva, který Bhagavatam sestavil podle pokynů další velké duše Šrí Nárady Muniho. Pán Šrí Čejtanya Mahaprabhu dal učenému Brahmanovi pokyn, aby Šrímad Bhagavatam studoval u osoby Bhagavaty. Šrímad Bhagavatam se zakládá na transcendentálním jménu, podobě, vlastnostech, zábavách, doprovodu a rozmanitosti nejvyšší osoby a byl vysloven inkarnací osobnosti božství Šrílou Vyasadevem. Na zábavách pána se podílejí jeho čistí oddaní a z toho důvodu tato veliká literatura uvádí také různé historické příběhy, neboť souvisejí s Kršnou. Tato kniha dostala název Brahma Samitam, protože je to zvukové zastoupení Kršny. Stejně jako Bhagavad Gita je zvuková inkarnace pána, protože ji vyřkl pán samotný. Šrímad Bhagavatam je zvukové zastoupení pána, protože byl vyřčen inkarnací pána a pojednává o činnostech pána. Jak jsme uvedli na začátku knihy, je to jádro védského stromu přání a přirozený komentář Brahma Suter, vrcholného filozofického pojednání o Brahmanu. Vyasadeva se zjevil jako syn Satyavatí na konci Dvápara jugy. Slovo Dvápara Ádau na počátku Dvápara jugy v této souvislosti tedy znamená období, které těsně předcházelo počátku Kali jugy. Podle Šríly Jívy Gosvámího má tento obrat stejnou logiku, jako když řekneme, že počátkem stromu je jeho vrchol. Počátkem stromu je jeho kořen, ale vrchol stromu je na první pohled obvykle nejdříve patrný a z tohoto hlediska tedy můžeme konec stromu prohlásit za jeho počátek. Šloka 9. Parinishthitopi nairgunya utama šloka lílaya grhita četa rájharše ákhyanam yat adhitaban. O svatý králi, jistě, že už jsem byl dokonale pohroužený v transcendenci, ale přesto mě přitahovaly popisy zábav pána opěvovaného posvícenými verši. Význam, absolutní pravda je nejprve realizována jako neosobní brahman, za pomoci filozofické spekulace a další rozvoj transcendentálního poznání pak může přinést realizaci nadduše. Dojde-li však milostí pána k tomu, že impersonalistu osvítí mnohem vznešenější verše Šrímad Bhagavatamu, pak i on se změní v transcendentálního oddaného osobnosti božství. S omezeným poznáním se nedokážeme vyrovnat s osobností absolutní pravdy a méně inteligentní impersonalisté odmítají přijmout, že pán jedná osobním způsobem. Logika a argumenty společně s transcendentální metodou, jak se přiblížit k absolutní pravdě, však pomohou i skálopevně přesvědčenému impersonalistovi poznat přitažlivou krásu osobních činů pána. Osobu, jako byl Šukadev Gosvámí, zaručeně nepřitahuje žádná světská činnost, ale jakmile je takový oddaný díky vyšší metodě přesvědčený, začnou ho transcendentální činnosti pána jistě přitahovat. Pán je transcendentální, stejně jako jeho činnosti. Není nečinný ani neosobní. Šloka 10. Tat aham te bhidhásyámi maha paurishiko bhavan yastya shradadha tam ášu šyan mukunde matich satý. Tentýž Šrímad Bhagavatam přednesu tobě, protože jsi nejupřímnější